dalšího videjka. Takže je to zase, pardon, tady Spider-Man. Takže zase ochutnávání random věcí z Vietnamu. Už série, že jo, už je to 4. díl. Takže tak. A jdu dneska zkoušet tofinek. Mimochodem byl bych rád, abyste dali mému kamarádovi like a odběr, že on na všechny vydá like, protože ne, ale to nemusíte, protože to by se mi fakt nechtěl scrollovat, ale dejte mu odběr, jmenuje se to Hu12. Už máte mnohem víc odběratelů jak já, ale to vůbec nevadí. Takže jdu si to otevřít. Tak, jdeme na čau. To je napůl! Čím to nám je to? To je napůl. Celý to nemám kvůli toho zasviněný. Je to. No, tak to je úplně vřití. Ale dejte mu odběr plus, aby měl do konce, nebo do Vánoc, aby měl 300 odběratelů, aby to byl jeho jakoby vánoční dárek. A já to teda musím mít uklidit, takže počkejte chvíli. Takže jsem zpět, už jsem to tady uklidil. Tady to je, já jdu teda na to. Je fakt hodně dobrý. Ale jakože fakt hodně dobrý. To je... Počkejte, já se zajdu pro talíř. Takže jsem zpět. Nenašel jsem talíř, ale... Mám to tady hezky na sáčku. Takže... Asi musím dát ještě jednou, to je strašně dobrý. Jdete na to. Je to opravdu hezky karamelový. Na to i tady to by bylo úplně nejlepší ke kávě. Podle mě, protože jakože fakt to má i takovou trošičku kávovou chuť. To dám tady z té strany. Sluchátka. Nevím, co to bylo. Takže doporučuji ještě jednou. Hodně doporučuji, je to fakt dobrý. Takže zhled. Náhodou krásný, nebo náhodou hezký obrázek. Zlat 8 z 10. Cena 10 Kč za tohle. To je tak 8,5 z 10 a chuť 9,9 z 10, protože nevím. Mimochodem pozdejte like a odběr, protože jsem to už nakoupil předem dost. Jenom pro vás, abyste prostě... Prosím, dejte odběr.
Ne, jako nemusíte, je to na vás, hlavně si užijte video. No. Takže to je asi pro dnešní video vše. A ne, prosím, mějte se hezky. Zítra vyjde další video, takže čau. A 3, 2, 1.